Dobrý den a vítejte u dalšího dílu Mocnářského deníku. Dneska se podíváme na jednu knížku, která není vyloženě odborná literatura, není to ani beletrie. Je to teda nejo Timothy Snydera. Snyder je americký historik, který se zaměřuje na region střední Evropy. Podle toho vypadá jeho starší publikace, ale tahle je trošku jako jiná, protože jde o 20 krátkých kapitol, kde Snyder rozebírá vždycky určitý společenský jev dává do kontextu s nějakýma historickýma zkušenostma. Jsou to kratičký kapitoly, které jsou formátově dost podobný jako novinářský glose nebo fejetonum. A z toho taky vychází hodně výsledek, jestli se ta knížka bude líbit nebo ne. Pokud patříte ke čtenářům novin a máte rádi takový ty jejich komentářové rubriky, glosy, úvodníky, fejetony, zamyšlení, eseje, tak tohle ta knížka vás bude bavit, protože se opravdu jako hodně zabývá nebo hodně se podobá tomu, co vychází právě v rámci jako publicistiky a komentářů a glos. Timothy Snyder se nehraje na žádného jako mravokárce ani nositele pravdy, pouze říká svůj názor historika na základě nějakých poznámek a zkušeností a vzdělání. A jsou to dost zajímavé myšlenky. Ta kniha je napsaná pro laiky, je napsaná hodně zjednodušeně, abych to tak řekl, protože pokud patříte mezi náročnější čtenáře a patříte mezi už jako dlouholetí čtenáře novinových komentářů, tak vám věci v té knize budou připadat trošku jako obligátní a budete to považovat za tisíckrát vyřčený myšlenky, které už jste někde slyšeli a navíc jsou vyřčený tak, aby trkly úplně ty nejzákladnější laiky. Takže není to vyloženě intelektuální čtivo, protože Snyder ani na intelektuálně nemíří. Snyder se snaží oslovit čtenáře napřímo, tyká mu, komunikuje s ním opravdu jako s očí do očí přes ty stránky, pokud tak jde nazvat. A ví, že komunikuje s většinovým čtenářem, se čtenářem, který není zvyklý na jako přijímání kvanta informací a některé věci se musí vysvětlit hodně jako polopaticky. Na druhou stranu, i v této knížce si podle mě i náročný čtenář jde nějaký věci. Já jsem tady našel třeba 3 nebo 4 kapitoly, které mě rozhodně přišly zajímavé, ze kterých jsem udělal nějaké poznámky. I když bych mohl říct, že vlastně obsah té knížky je jako mimo mě, protože se opravdu jako většinu těch věcí už jako četl v jiných časopisech, v jiných novinách. Snyder tím, že oslovuje Američany, ta kniha je jako opravdu jako pro amerického čtenáře, tak tam vyzdvihuje myšlenky, které nám jako Čechům prostě nepřipadají moc zajímavý, nebo nás netrknou. Naráží tím třeba na kapitolu, která se vede neziskovkám a charitativním organizacím. Snyder považuje za důležitý, aby člověk byl aktivní, aby se angažoval v těch spolcích. A dokud existuje vlastně lidská sounáležitost a lidská aktivita v rámci nějaký dobročinný společnosti nebo spolku nebo dobročinný skupiny, tak to považuje za jako pozitivní jev a považuje to za zdravý jev nebo za jev zdraví společnosti. Tohle to my třeba u nás takhle vůbec nevnímáme. U nás neziskovky jsou vnímané jako něco, co z grantu dělá nějaký výstupy a ty, kteří neziskovky sledují, tak potom přijmou ty výstupy za svý nebo se s nimi nějakým způsobem jako snaží seznámit. A pak na druhou stranu lidi, kteří neziskovky odmítají, protože v tom vidí pouze nějaký jakoby lajdácký příjemce grantů a nesouhlasí to jejich aktivitou. Tohle to je přesně jako důvod, kvůli kterýmu některý kapitol v té knížce můžou člověku nepřímo otevřít oči, ale nabídnout ten pohled jakoby třetí strany. A ten pohled třetí strany je pro nás, pro Čechy, ať už jste nalevo nebo napravo, strašně důležitý. A to tady v té knížce je. Je to tady hodně intenzivně. Teď se zapomněl, co jsem chtěl říct. No, to je jedno. Snyder se snaží vlastně vycházet z určitých historických zkušeností, které jsou pro náš region typický a zároveň je zasazuje do současnosti.
hodně zasazuje v kontextu s úspěchem a vzestupem Donalda Trumpa v Americe, hodně zasazuje do kontextu s nástupem ruských informačních služeb v éře internetu. A tady je důležitý vyzdvihnout jako jednu věc, a sice tu, že Snyderově je jedno, jestli jste levičák nebo pravičák, jestli jste demokrat nebo jestli jste socialista, jestli jste člověk za mě jako cítící sociálně nebo kapitalisticky, to nehraje pro Snydera roli. Snyder je zastánce liberální demokracie a svobodného světa a zároveň ví, že v tom svobodném světě můžou žít lidi jako spokojení, když jsou to levičáci a pravičáci. Každý z nich má nějaký přínos pro tu společnost. A z toho důvodu Snyder upozorňuje, že nezáleží na tom, jakýho jste přímo politického názoru, ale tvoří to společně svět, který se začne rotit v momentě, kdy začnete být vy vůči tomu názoru laxní. A dává to právě do kontextu vlastně těch historických zkušeností, ať už nástup Hitlera, ať už nástup Sovětského svazu, ať už jde prostě o regionální války v Ázii. Vždycky šlo o to, že jedna skupina lidí zaspala a druhá skupina lidí to využila. Nebo spíš většinová společnost zaspala a úzká skupina zlých osob toho využila ve svůj prospěch. Z toho právě Snyder vychází a upozorňuje, že proto je důležitý, aby každý se zajímal o ten stát, ať už je nalevo, napravo, to je úplně jedno. Dokud je ten člověk aktivní, tak přispívá k bezpečnosti a pevnosti toho státu. To jsou právě myšlenky, které Snyder tady zastává. A jsou to myšlenky, které svým způsobem právě pro ten náš region jsou zajímavé, protože my Češi ve spoustě věcech takhle neuvažujeme. Tím neříkám, že uvažujeme líp nebo hůř, nebo že Snyder uvažuje líp nebo hůř pře Američan. To ne. Ale vracím se k tomu, že prostě Snyder dodává pro nás, jako pro lidi v našem regionu, dává ten pohled třetí strany. A to je podle mě strašně důležitý pro celou tu knížku, která jakkoliv laicky může na rovnější čtenáři vyznívat. Tak pořád obsahuje myšlenky, které jsou strašně důležitý, nebo minimálně je zajímavý se nad nima zamyslet a vzít je v potaz, alespoň v rámci dialogu, který se tady snažíme nějakým způsobem vést. Co bych dodal ještě na závěr, fakt, že ta knížka je technicky strašně hezky provedená. Kromě toho, že má hezkou obálku, tak ona ta vazba mi strašně pohodlně seděla v ruce. A zaujímalo mě to v tom smyslu, že se mi vlastně mohl číst prakticky bez záložky, protože ona se ta knížka jako tenká, tam si pamatujete, tady skončíte. Ale není problém prostě číst tramvaj otevřenou a ani nemusíte jako držet listy palcem, protože ta vazba je trošku jako pohodlně rozlezlá a mně se to strašně líbilo a hrozně to na té knížce zaujalo, i když to může vám připadat jako naprostá kravina. Víc knížek s takovouhle vazbou, to by se mi líbilo. Tak jo, jestli knížku koupit nebo nakoupit, hodně záleží na tom, jestli se zajímáte o politiku a aktuální společenský dění. Pokud jo a chcete slyšet názor, který v rámci našeho regionu nemusí tak úplně jako zaznít, tak si myslím, že se vám ta knížka bude líbit. Pokud jste náročnější čtenáře, pokud jste A2, Revolver, Revy a tyhle ty věci, tak se spíš těmhle myšlenkám jako vysmějete, protože jsou opravdu jako pro lajky a nejsou určený pro vás. Takže vy v té knížce asi moc nehledejte. No a vy ostatní, kteří nemáte rádi tyhle ten druhy literatury a čekáte spíš na něco beletristického, tak si počkejte do dalšího dílu nebo do dalšího čtenářského deníku, který bude velmi brzy. Tak jo, podek za mě, uvidíme se příště. Ciao.